spoustu párů a po starší samiček čeká na západ Mise, který by měl být tamhle za mnou, někde. Asi za 4 hodinky, 20 minut. A je tu spousta událostí, krásná atmosféra, tamhle zrovna blíží oceánský liner. Krásně tu voní popcorn. Úplně jako ještě líp než kyně. Tropický vzduch, vlhkost a popcorn. Ty krásy, že bych si dal jako. Tebe. Já, seš nejlepší. Hnědavokej blondiák. Sir, is this with alcohol or no alcohol, no sugar, it's all natural. Okay. Takže mám vodku. That's good.
dobrý. Say good day again. Ještě si to vysunout tamhle doprava, jo? Thank you guys. Thank you, sir. Oh, you can pay her. Oh, okay. To the lady. Thank you very much. Thank you. Here you go, ma'am. That's fine. Oh, thank you very much. Thank you very much. Thank you, ma'am. Thank you very much. Come for the refill. Okay. Thank you. Yeah, gladly. Yeah, I think I'm gonna need who's it. Who's next? Je to dobrý, že, Eli? Tam je. Ne, to vidíš. Ne, tam telefon. Dobrý.